Ale já se jako docela hrdě hlásím k mainstreamu, jako třeba k veřejnoprávní televizi, já s tím problém nemám, jako. Ne, jako pokud chceme takhle komunikovat, musím to teda přiznat, že celá ČTčko je fakt úplně perfektní. Jakože Česká televize za mě je přesně to, jak má fungovat jako televize, jako veřejnoprávní televize. A to ze všech stran i na sociálních sítích, jo. Konec konců, já tady neustále používám i třeba ten instagramový profil ČTčka a mně přijde, že my se z toho děláme jako strašnou srandu. Ale ty vole, ukaž mi jako nějakou vládní instituci, která funguje takhle dobře jako informační služba. Na sociálních sítích, tyjo, Česká televize není vládní, jo, jenom. Petře, Česká televize není vládní. Veřejnoprávní médium, promiň, jo, který prostě funguje takhle. A takhle by to přesně jako podle mě mělo fungovat. Ano. A já jsem velice rád, že to fakt takhle funguje. Jo, teďko ano, ukazuju akorát Instagram, ale to je prostě jenom jedna sociální síť jako v rámci celých těch struktur, které tam mají být. Jako informační služba to funguje skvěle. Jo, já s tím souhlasím, tady se zase prostě akorát chytneme s Timem za jeho prostě debilní libertariánský pohled, ale jako jo, já s tebou naprosto souhlasím. Ano, Time, máš nějaký libertariánský pohled, který by si nám chtěl sdělit? Je s námi v této místnosti? Time, do toho. Já nevím, jak moc to chceme jako nakousávat, no. Já prostě chápu, že prostě ne každý má nastudovaný hodiny a hodiny ekonomie, prostě ono je těžký porozumět tomu, že prostě je dobrý. Jsme hloupí všichni prostě, jo, Tyme. To se chtěl říct. Prostě a to je klasický přístup té rakouské školy, prostě my máme řešení na všechno, je to tak jako. Já chápu, že ne každý rozumí prostě určitým ekonomickým teoriím, to je v pořádku. No a někdo potom nerozumí, někdo pořádně jako potom nerozumí nějaký, jako řekněme, jako sociologii slash jako mediálnímu prostoru asi evidentně, že jo. Já nevím, kdo z nás dvou studoval sociologii nebo mediální prostor. No ale tak jako bys jako tohleto přece jako v životě prostě nemohl říct. Jako veřejnoprávní televizi máš jako fakt jako hlídacího psa demokracie. Třeba v Polsku. Máš to zaručený objektivní informace. Média, ne televize, ale médium. Celkově. Dobrý, ono se říká jako novináři a média jsou nějakým hlídacím psem jako novináři. Ne, tak tohle, podívej se, jakože já teď nebudu dělat vtipy, ale pojďme postupně, jo, že podle mě se všichni shodneme, že některé věci by Česká televize měla dělat úplně jinak. Jako například, jakože Stardance. To, co je. Souhlasím. Jo, to je první věc. Druhá věc je, jakože sporty. Pokud Svátě si myslí, že Česká televize má tu být od toho, že to je hlídací pes demokracie, fajn. Proč vysílá sporty? To nechte na soukromých televizích přeci, ne? Jo, já s tím problém nemám, jako s tím letím. Tady někdo v chatu píše, Stardance baví půlku Česka. Tak nechte Stardance, aby to vysílal, já nevím, ty vole, nějaký soukromý médium přeci. Jakože můžeme se bavit prostě o tom, že potom jsou tu pořady, jako Máte slovo, kde prostě Jílková samotná přiznává, že to není od toho, aby to informovalo lidi, nebo já nevím, dělalo nějakou jako pozitivní změnu ve společnosti, jo? A teď konc, co já si myslím, že je důležitý uznat, je, že to, kolik peněz my do toho lejeme, neodpovídá tomu, že by se ti objektivně zlepšovala kvalita. Naopak si myslím, že by se měly katnout tyhle pořady. A jo, pořady. Pak můžeme diskutovat o tom, co jakože nechat s těma penězma, jo? Ale já ti na toto dám argument, který jsem slyšel, a myslím, že to bylo od někoho z vás zrovna, jo? Že já třeba se koukám na četečko, nebo spíš sleduju četečko kvůli informacím, ale to jsem já. A pak hrozně moc lidí, tak zajímá akorát ta zábava. A přijde jako mi, že jako veřejnoprávní televize by měla mít nějaký jako neutrální přístup ke všemu, protože ty vždycky budeš mít lidi, kdy každýho zajímá jako něco jiného a ty se snažíš tak nějak jako balancovat na hraně všeho. Chápeme se? Tak to, chápeme se, ale nedává to smysl, protože ty, když jsi člověk a máš nějaký zájmy, tak si ty zájmy platíš dobrovolně. Jo, třeba já mám koníček, nevím, rád sleduju šachy, tak se koukám na nějaký šachový turné na streamu, na YouTube, kdekoliv, úplně jednou, je mi to burst. Pokud mě zajímá, já nevím, nějaký velmi chytrý politolog nebo streamer, tak se koukám na CzechClouda, přesně. Ale já sám se rozhoduji, jestli budu platit tomu člověku za paywall, cokoliv jiného, donaty. Zatímco u veřejnoprávní televize tu platíme my všichni. Jo? A mně nedává smysl. Všichni, kdo mají televizi. Všichni to mají, pardon. Počkej, jako to je docela jako důležitý. Dobrý, Tyme, tak já ti tady zkusím tady ještě chvíli protiargumentovat. Fakt, no to je no. Shodneme se na tom, že teda veřejnoprávní zpravodajství je důležitý. Neshodneme. Takže to všechno chceš prostě jako nechat trhu, který jako můžeme vidět z různých reportů, jako ti tady jako obrovský jako miliardáři úplně evidentně jako ovlivňují ten mediální prostor v jejich prospěch. Ne, ty to kompletně chceš nechat jako teda... Ne, tak to reálně funguje. Já jsem řekl dvě věci. Já jsem ochoten přistoupit na nějaký kompromis. Prostě v rámci politiky jsem ochoten přistoupit na kompromis, že pro hodně lidí, voličů, je velmi důležitý, aby bylo veřejnoprávní média, všechno možné. Ale je to přece důležitý i pro tu samostatnou společnost, Tyme. No, potřebuješ nějakou pojistku demokracie, že jo? Jako tím, potřebuješ pojistku demokracie, potřebuješ mít nějaký nezávislý médium pro informovanost veřejnosti. A to jsou ty faktičtější a potom můžeš mít nějaký dlouhodobější díky tomu, že máš... No. A pojistka je tu pouze a jenom do té doby, než přichází nějaký nový režim, který tu pojistku otočí jako pojistku svého vítězství a svých mocností. Ty jako, podle mě je nemožné tvrdit, že nějaká věc je pojistka demokracie, pokud je se dá velmi jednoduše zneužít při změně režimu. To prostě jako za mě nedává smysl jako argument. Jako proto to není úplně tak jednoduchý, že jo? Ale já to tak, chlapi, ještě doplním jednu věc, na to jsme se úplně vykašlali, jo. ČTčko má ještě veliký jako edukativní přesah. Tam je jako milion argumentů, prostě jako, která ze soukromých televizí 2 týdny potom, co se všechno zavřelo, začala jako vysílat edukační program pro mladý. Jako která, Tyme? A teď jako, počkej, ještě jednou, bavili jsme se nejdřív o Stardance a dalších věcech. Ano, jako můžeme... tam jsme si řekli, že jako budiš. Jo, to OK. Takže ještě jednou. Všichni se shodneme, že Stardance, Česká televize nemá vysílat Stardance. Ale já možná s tím úplně taky už nesouhlasím. Já jsem to změnil názor. Protože ty podle mě vždycky jakoby najdeš něco, kde můžeš říct, že to nemá být tam a tam a tam. Úplně jak u toho sportu. To podle mě není úplně jako správný argument, si myslím. Ježíš, taky můžeš mít argument typu, že prostě, já nevím, sledování tance tě rozvíjí nějakým způsobem kulturně, jako prostě. Například, no. Tohle lidi říkají. Kámo, sledovat mě na záchodě rozvíjí některý lidi kulturně, jakože já nechápu pointu, proč já musím za to platit. Můj point je, pokud já nechci platit svoje peníze za nějakou službu, tak proč jsem do toho nucený to platit? No to není služba. Takhle to je vnímaný státem, že jo? Ty nepřispíváš na službu, ty přispíváš na kulturu. Chápeš? No jasně, a já se ptám, proč bych měl platit za kulturu, kterou já nechci? Vždyť přeci dává smysl, že třeba, proč máme rádi trh? Jakože, nevříkám absolutně, ale v mnoha případech, proč máme rádi trh? Protože pokud lidi mají zájem třeba investovat do nějaký jiný kultury, do divadla, sledování šachů, já nevím čehokoliv, tak ten trh se přizpůsobí tomu, o co lidé mají zájem. Lidé, a teď jako úplně seriózní otázka, mají zájem lidé platit za Stardance a ty koncesionářské poplatky? My nevíme, pojďme to udělat dobrovolně. A dokud dobrovolní nejsou, tak já jakoby odmítám premisy toho, že peníze, které stojí tyhle ty srandy, jako Stardance, když to bylo 780 000, dostal výherce Stardanceu nebo něco takového, to je absurdní prostě, jako proč by to mělo jít z mých peněz, když já to nesleduju? Ale to je stejný argument, jako že třeba v životě se nebyl u doktora a platí zdravotní pojištění. Mně prostě přijde, že tohoto je strašně jako idealistický stav, že ty bys si žil ve světě, kde budeš prostě platit 200% za to, co používáš. To bylo skvělý, ale to je nereálný prostě. No a teď reálná možnost, pokud tvůj argument je, že to je nereálný, můj argument jediný je, pojďme udělat dobrovolné služby, v co nejvíc oblastech se můžeme shodnout na tom. Protože třeba, jakože příklad, vy říkáte, Stardance tě může kulturně rozvíjet. Já jsem řekl, že to je jeden z argumentů. Dobře, tak jeden z argumentů. Ano. Co ještě může rozvíjet kulturní prostě zážitek člověka? Například sledování CzechClouda. Co kdybychom CzechClouda dali na Českou televizi a udělali mu vlastní pořad? No ale tak jako, já jako nechápu moc, jako, co to je za argument. Ne, jako, já jsem hlavně to jako otevřel kvůli tomu prostě jako zpravodajství a podobně a točíme se tady na Stardance, tak ten jsme si řekli, že jo, přežijem to bez Stardance, jako. No, ne, tak hlavně ten Stardance je fakt jenom jako jedna jediná struktura, jo, to je úplně nezajímavý, že jo, tam máš daleko jako větší reportingy, jako je třeba teďko bude hokej, který bude... všechno tohle. No, přesně tak. No, tak to třeba jako spojený národ ti můžu říct. Ne, pojďme tohle to neřešit. Já ne, jako to je pravda, to, ale jako reálně, to bych zrovna řekl, že je pravda. To, okay. Jo, je to pravda, jako prostě tyhle ty věci trh neumí, pane bože. Jako. No. Ale ty můžeš spojovat národ skrz hokejový tým jinak, než to bude vysílat Česká televize. To přeci může vysílat Prima nebo Seznam Zprávy. Ano, kolik taky třeba lidí, kolik televizí. To není jako stejný, protože tyhle televize to standardně mají za paywallem a nevysílají to veřejnoprávně. Takže zase teď tím, že by se tohle dalo na soukromou televizi, tak tím strašně omezíš dosah toho média. Ale to je v pořádku. Jakoby proč všichni mají mít právo, jakože nárok na to sledovat hokej? Je to náš národní sport? Jak pro koho? Ty máš prostě polovinu lidí, kteří ty jsi Rus? Hokej. Já to chápu, že to nechápeš, ale je to náš národní sport? Prostě. Pro Rusy je hokej též jako národní sport. Můžeme to prosím vrátit na nějakou. Vy máte národní sport obsazování okolních států, ty vole. Ne, ale jako samozřejmě, já tomu rozumím, jo. Tak ale do prdele práce, ty bys to teda tím pádem jako měl fakt chápat, že jo? No jo, ale já říkám prostě, jakože proč někdo, kdo hraje třeba golf, fotbal nebo nějaký jiný sport, by měl opět sledovat něco, co sledovat, nebo jakože mít přístup k něčemu, co sledovat. Ty chceš slyšet, že máš pravdu, aby jsme se mohli posunout dál od sportu a Stardance. Absolutně o tom jako prostě není debata, tady jde o to, jestli budeme mít veřejnoprávní objektivní médium, to je o čem já se jako bavím, který bude nezávislý na soukromém vlivu. That's the fucking point of, jako, jako veřejnoprávní televizi. No ale stále je závislá na politickém vlivu, to se shodneme. Nepřímo, no. Nepřímo, ale furt je. Jako nepřímo, jako když se politici hodně budou snažit, viděli jsme to u Zemana, viděli jsme to u Babiše, tak jako leco se může změnit v rámci Rady České televize a podobně. Ale opět jako máš to nějakým způsobem diverzifikovaný prostě, jo. No, a teďka jako počkáme rok do voleb a pak uvidíme, co s tím udělá Babiš. A tak lehký to taky není. Ne, tak to třeba to, co se stalo na Slovensku, tak je docela smutný, protože třeba jak Saská zrušila ty koncesionářské poplatky na Slovensku, a teda jakoby ještě Matovičová vláda, myslím, že to byla, teď lidi opravte, tak se samozřejmě stalo to, že jak přišla financování RTVSky na Slovensku do státního rozpočtu, tak se pořád snižuje to financování. Na základě toho tak ta televize neudělá vůbec nic. No a je hlavně daleko víc vydíratelná, že jo? No, hlavně je daleko víc vydíratelná prostě politickým vlivem typu prostě, hele, pokud budete tady špatně reportovat o Smeru, tak my vám to prostě jako budget stáhneme o 3/3. Jako mně prostě přijde, že celkově jsem na ČTčko jako služba fakt funguje skvěle, jo? Teďko třeba 2 dny zpátky jsme se koukali na výborný dokument o počítačových hrách, které vznikaly v Čechách, který vlastně celý jako z režie České televize je úplně skvělej. A taky prostě můžeš argumentovat tím, že koho zajímají nějaký debilní počítačové hry. A já si prostě myslím, že ty nikdy nebudeš mít ve 100% jako médium, který by tě zajímalo, ano, ze 100%, jo. I můj stream, kdy já hraju hry, řeším politiku a řeším veřejný témata, tak každý ho zajímá jako nějaký do konkrétní téma. Ale to je přesně ono. No. Já pokud nechci sledovat tvoje streamy, přispívat na ně nebo cokoliv jiného, tak to můžu vypnout, zahodit a nikdy ti neposlat ani 1 korunu. A tak to můžeš u toho ČTčka, že jo? No musím vyhodit televizi. Dáme jiný téma. Ne, jako tady se to pořád jako motá kolem toho, že jako tím prostě vychází z toho, že jako všechno, co chtějí, jako, co chtějí lidi, tak je to jediný, co je pro ně jako prostě dobrý, když to řekneme. Prostě ne? Potom máš některé věci jako, ano, jako to implikuje to, co říkáš. Ale to je prostě strašně absurdní tohle, to je fakt, jak kdyby si argumentoval, já jsem by dělal nějaký podobný názor, že třeba by se, jak to tam bylo, budeš platit za používání silnice akorát v případě, že ji vážně používáš. Jo, jako taky nějaký podobný argument, že to jakoby platíš za službu, jenom v případě, že ji vážně jako používáš, skvělý, no ale to není realistický, protože moment, kdyby to fungovalo takhle, tak ty nikdy v životě ty silnice nepostavíš. Ty nikdy v životě nebudeš mít jako nějaký způsob a financování a podporu lidí. Kdo bude stavět silnice, jsme u toho. A tak jako to je podobný argument, ne? Já mám pocit, že ti velmi brzy přijde pozvánka na jeden podcast od našich kamarádů ze Zváčou. No, skvělý. Ale já se s nima klidně jako rád pobavím. Já jsem na toto téma trochu drážel. A vy všichni víte, že já se velice rád jako vzdělám. Já jenom říkám, že mi přijde, co jsou strašně jako utopistické názory, tohle všechno. Mimochodem, já řeknu, jestli můžu říct jeden jiný příklad, který mně osobně jako přijde velmi zajímavý a můžeme klidně jít dál, řešit cokoliv jiného. ten, jak se jmenuje, v 90. letech, když se měnil režim, takže jo, se řešilo prostě, co všechno se bude privatizovat a co všechno už stát nemá kontrolovat. Jo, prostě do jak velké míry tu chceme mít kapitalismus a jak do velké míry tu chceme mít smíšenou ekonomiku. Ano, dvě vlny privatizace proběhly. Tak. A jedna z věcí, která se řešila, a jsou dohledatelné jakože informace o tom, je, že stát by nejenže reguloval třeba kvalitu potravin, ale reguloval by, jaké potraviny si lidé budou prostě kupovat a objednávat. Takže lidé, oni se totiž politici mysleli, že když necháme lidi furt jíst potraviny, jakože jakýkoliv budou chtít v obchodech, tak budou jíst jenom cukry, takže proto musíme udělat povinné kvóty na věci, jako jsou zeleninky a ovocíčko a tak dále a tak dále. A teď za mě tohle je krásná ukázka toho, že vy, když necháte těm lidem tu svobodu vybírat si, jaký věci budou chtít, jaké služby budou chtít, tak potom oni dokážou si vybrat, i sice ano, máme tu pár lidí, kteří prostě žerou jenom cukr, to je prostě jako... Ano, který potom zatěžují zdravotní systém. Pak můžeme řešit, ale to stále není... Máš negativní, jako, ne, máš negativní externality, pozor, teďka jako, abych nebyl jako... Zavést jako, že povinný zeleniny. Ne, to mi vkládáš do pusy něco, co jsem neřekl. Ale máš nějaký, jako máš negativní externalitu, máš něco jako negativního, co to přináší do Sláťo, co to je negativní externalita, prosím tě, mluv česky. Negativní externalita je česky, Petře, ale to je... No, mě to přelož, mě bolí hlava, sorry, povídej. Externalita je, když já třeba udělám nějakou transakci se Sváťou a má to dopad na tebe. To znamená na nějakou stranu, která není součástí té transakce. Třeba CO2 je krásný příklad. Prostě jako CO2 je krásný příklad. Že ty tím, že prostě používáš auto, spalovací motor, tak prostě vypouštíš nějaký sračky do ovzduší, který ale to ovzduší máme společný a potom to může mít negativní zdravotní jakoby dopady i na jiný lidi a potom to třeba jako nutně jako se potom bude dít to, že víc lidí budou končit v nemocnicích a ten stát vlastně bude mít náklad navíc a tím, že ty zavedeš nějakou jakoby regulaci toho, že vlastně jako třeba, že dáš, já nevím, jako spotřební daň na paliva, tak ti tím vlastně jako, ty tím vlastně dodáváš ty finance, které potřebuje navíc ten stát na placení toho, aby uzdravil toho člověka, který vlastně jako z těch spalovacích motorů má tu negativní. Jako, ještě jednodušší příklad je kouření. Já když kouřím, tak si škodím nejen sebe, ale i tebe a to je negativní externalita. No a já prostě se stojím za tím, že prostě tohle trh jako zvlášť dlouhodobého hlediska neumí. A tam musí být tak zásah toho státu. A já stojím za tím, že mám docela dobrý argument proti tobě, Sváťo. A ono to není vidět, sakra. No. Já jsem hlavní styk s tvojí mámou. No, tak asi takhle to potom končí ty debaty s Timem. Ne, to jsme fakt jako úplně ujeli do nějaký jako... To tak bývá u nás, no. My jsme s Timem jako strávili na prvním streamu 7 hodin a ujeli jsme k tomuhle tomu. Já vás prostě jako... musím jako příště trochu vyskrotit, vám mutovat mikrák, jak bude klid. Ale ne, tak to je vina Timane, který tady Stardance, zrušíme Stardance, protože Stardance, jako když jsme řešili veřejnoprávní médium. Souhlasím, začne to můžete jim, souhlasím. Omlouvám se, že jediný z nás tří nejsem komunista. Fakt se omlouvám všem. Nálepkuješ. Argumentační faul, jo. Prosím, je to ve středoškolské debatě. Dobrý, tak jo. Tak jdem dál.